Takže ahoj, zdraví vás Twist, zdravím tímto vlastně všechny členy, kteří jsou ve skupině Spojuje nás DNB. A vzhledem k této akci, jelikož je to už čtvrtý sraz, tak jste si přáli něco lepšího. Takže jako první docela dobrý překvapení byl vlastně headliner Trimmer, který doufám teda zandá jako vždycky, protože si ho pamatuju, že vždycky, když jsem na něj byl, tak je to něco jinačího, no. Uvidíme. Takže doufám, že zandá. No a co se týče té další události, tak je workshop o D&D stepu, který budu mít teda na starosti já, společně s Altecem. Povíme si také něco o historii. Přesuneme se do roku 2005 a budeme cestovat napříč událostmi až po současnost. Řekneme si také něco o začátcích v České republice. Připomeneme si pár men, která byly v této době oblíbená, která stojí za všemi styly. No a taky o těch stylech si něco povíme. Altec a já vám prozradíme vlastně něco o našich začátcích, jak jsme k tomu přišli, kde jsme na to přišli, proč to děláme a jak to děláme, jak dlouho to děláme, o našich zkušenostech a dejme tomu i turnajích, kterými jsme prošli a nakonec taky nějaké akce, co se týče takže Lety Troll a podobné věci. No a nakonec ukázky z všech stylů v podání vlastně současných steperů, který si s sebou přivedu. No, takže abyste se měli na co těšit, tak já vám je ukážu všechny teďka a můžete si udělat obrázek sami o nich. Doufám, že se vám ukázky líbily. Doufám, že vás dorazí hodně v sobotu právě, teda na tu akci. Odkaz vlastně bude v popisku pod videem, takže se můžete klidně podívat. No a na závěr bych chtěl říct, že doufám, že se nás sejde hodně. Doufám, že si to všichni užijeme. Doufám, že se aspoň něco užitečného dovíte. A doufám, že třeba někdo z vás se chytne a třeba vás něco naučím, třeba pak budete zapadat do historie D&B stepu. Tak se mějte, čau.